Hi, my name's George Stobart. I am Nicole Collard from La Liberté. What's that, some kind of nightclub? Vzpomínáte? Psal se rok 1996 a celý herní svět překvapil malý britský tým Revolution Software se svojí velkolepou výpravnou adventurou Broken Sword – Shadow of the Templars. Adventurou, která šokovala na svoji dobu bezkonkurenční animovanou grafikou a především promyšleným mystickým příběhem, odkrývajícím prastaré tajemství templářských rytířů. Troufám si tvrdit, že Broken Sword má zásadní zásluhu na rozšíření tématiky templářských rytířů v naší současné kultuře. Spoustu z našich nápadů například použil Dan Brown ve své Šifře mistra Leonarda. Je sice otázkou, zda-li hrál Broken Sword předtím, než začal psát, ale spousta lidí o tom skálo pevně přesvědčena. Každopádně dnes už je tematika templářských rytířů klišé, což je pozoruhodné vzhledem k tomu, že právě my ji přivedli do mainstreamu, a tak je na čase posunout se někam dál. Legendární série odstartovala templářskými rytíři v prvním díle a pokračovala přes majskou mytologii a tajemství Vojničova rukopisu až k biblické Arše úmluvy. Kolem jaké tematiky se příběh obtočí v čerstvě oznámeném pokračování s podtitulem The Serpent's Curse? Obecně musím říct, že mne v poslední době učaroval gnosticismus, přesně i gnostická evangelia a jejich spjatost se stoupenci, jako byla Máří Magdalena, a také vyplnění gnóze, přesněji katarů, církví ve 13. století. Dalším zajímavým tématem je Lucifer jako nositel světla, anebo ďábel. Důležité je, že tahle myšlenka, střet mezi dvěma skupinami stoupenců, gnostiky a pravoslavnými, je dodnes pro lidstvo zajímavá. Obzvlášť fascinující je podle mě objevený souboru starověkých gnostických evangelií v egyptském městě Nag Hammadi v roce 1945, napsaných koptsky mnichy z blízkého kláštera. Z této mytologie hodně čerpáme, protože je dodnes fascinující a zajímavá. Na počátku příběhu se George a Nico setkávají čirou náhodou, nebo to alespoň vypadá jako čirá náhoda, na výstavě obrazů v Paříži. Do místnosti vtrhne neznámá osoba, zastřelí majitele galerie a ukradne ze stěny na první pohled zcela bezvýznamný obraz. Následně se ukáže, že George i Nico jsou do tohohle propleteného spiknutí osobně vtaženi, ale každý z poněkud jiného důvodu. Paris in the spring, the scent of blossom on the soft breeze, love was in the air, life was good. Nico and I had met again by chance at an art show. The evening stretched ahead. I was about to suggest dinner when fate intervened in the shape of a pizza guy with a gun. He took a life. And he stole a painting that was worth little and meant even less. Or so I thought. Why did he have to kill him, Josh? What's going on? I don't know, but we're gonna find out. Tady vidíte, jak budou noví George a Nico vypadat. Grafika je ve vysokém rozlišení a my se vracíme k ručně malovaným pozadím a ke 2D spriteovým postavám. Naším cílem bylo hned v úvodu vytvořit pro Broken Sword klasický moment, kdy se Nico otočí na George a zeptá se, proč to udělali George? A George je odhodlán přijít celé věci na kloub. A tady jsme si dovolili takový malý vtípek. Perfect. Terrific work, guys. Thanks everyone, that's a wrap. So what we've got is we've got all the team members there. Ti lidé kolem jsou členové našeho týmu, ovládají kamery, mikrofony. Hodně nadšený jsem z celkového 2D vzhledu. Postavy sice renderujeme ve 3D, protože jsou v HDčku a jiná možnost nám v podstatě nezbývá, ale používáme velice složitý renderovací proces, který ve výsledku postavy ukládá jako sprajty, takže jsou skutečně 2D a tím pádem je 2D i celá hra. Vracíme se tak ke svým kořenům. So we're very much returning to our roots. And we've got some fantastic artists. Máme v týmu novou grafičku, úžasnou 2D grafičku. Nevěřili byste, jak je těžké najít malíře klasických 2D layoutů, protože každý dneska dělá ve 3D. Vlastně jsme v situaci, kdy 2D grafici mají těžké najít si práci a proto je jich tak málo.
My jsme ale měli při výběru šťastnou ruku. Ta holka je mladá, pracovala například pro Disneyho nebo pro 20th Century Fox. Dělat grafiku pro hru je ale něco úplně jiného než pro film. Ve hře strávíte spoustu času tím, že sledujete pozadí, kdežto ve filmu pozadí jen podporuje postavu. Na sledování pozadí ve filmu není čas. Layout grafik je tak u nás mnohem spokojenější, protože jeho dílo hraje ve hře mnohem důležitější roli než v kresleném filmu. Vizuálně nový Broken Sword opravdu vypadá jako první nebo druhý díl série, ale jak na tom bude hratelnost? Budou se vývojáři držet klasických point and click principů nebo chystají také něco nového? Okay, a bit of both. Od obojího trochu. The Serpent's Curse je naprosto klasická point and click adventura, nebo chcete-li swipe and touch na dotykových zařízení. S většinou hádanek a uzvlášť miniher, které jsme měli v Director's Cut verzi prvního Broken Swordu, jsem spokojený. Myslím tím hádanky řešené v pohledu první osoby. Pavel s bránou byl možná trošku mimo kontext, ale třeba tvarování malovaného katedrálního okna otáčením jeho různých částí bylo vzrušující, protože hráč po celou dobu řešení hádanky napjatě čekal, co z obrazce nakonec vzejde. A podobně na tom byla i další minihra, kde bylo zapotřebí dešifrovat kód. Myslím si, že když minihry zapadají do kontextu, tak hratelnost významně obohacují. A to především na zařízeních s dotykovými obrazovkami, protože ty vlastně umožňují přímou interakci vašich rukou s herními lokacemi a s hratelností. Hratelnost se tedy ponese hodně v duchu prvních dvou dílů už jen z toho důvodu, že je hra ve 2D s point and click rozhraní. Samozřejmě ale máme v rukávu několik mechanismů, na nich jsme tvrdě pracovali a o kterých jsme přesvědčeni, že hratelnost posouvají na vyšší úroveň. But we've worked very hard to make sure that what we add enhances the gameplay. We have knowledge. Například máme vědomosti. Pročítání deníku je podle mě nezáživné, takže místo něj používáme ikonky. Princip tkví v tom, že klíčové informace, které znáte, jsou zastoupeny ikonkami a ty můžete používat stejně jako inventářní předměty. V podstatě jde jen o nadstavbu klasické point and click hratelnosti. Víme, že práce s ikonkami fungovala, tak proč na tom něco měnit? Pouze ji ještě víc rozšiřujeme a posunujeme tak hratelnost o krok kupředu. Série Broken Sword je typická také dobrodružným cestováním po všelijakých tajuplných nebo exotických lokacích. První díl využíval Paříže jako určité základny, kam se George a Nico ze svých cest vždy vraceli, kdežto druhý díl žádný základní tábor neměl. Jak na tom v tomto směru bude The Serpent's Curse? Bude někde mezi. Určité lokace budou sloužit jako základny. Na prvním a druhém Broken Swordu byla podle mě nejlepší volnost pohybu, kdy v Paříži bylo v jeden okamžik dostupných 4 až 5 lokací a člověk viděl, jak se postupně mění. To je věc, kterou bychom chtěli zopakovat. Tentokrát bychom ale rádi tok události trochu urychlili, protože v prvním Broken Swordu vše ubíhalo velmi pomalu, obzvlášť na začátku. Spousta lidí teď se mnou asi nebude souhlasit, ale když jsme vyvíjeli The Director's Cut verzi Broken Sword jedničky, zabudovali jsme do ní systém nápovědy. Učinili jsme tak čistě proto, abychom uspokojili širší spektrum hráčů. Hardcore hráči si sice užívají frustrující hádanky, ale jsou i příležitostní hráči, kteří si chtějí zkrátka zahrát. Chtějí prožít interaktivní příběh. A když narazí na složitější problém, tak si prostě vyhledají řešení. Ve výsledku nápověda fungovala skvěle. My se snažíme hráče od častého používání nápovědy odrazovat tím, že mu vždy při ukládání pozice oznámíme, kolikrát už se k nápovědě uchýlil. Pokud mu to nevadí, je to jeho věc, hlavně když si hraní užívá. Ale pokud mu na téhle statistice záleží, tak se vybičuje a pokaždé při ukládání hry uvidí v kolonce napsanou nulu. Snažíme se tedy navrhnout hru pro co nejširší hráčskou základnu. Přestože šuškandy o vývoji nového dílu této legendární série se proplétají internetem už od prosince roku 2010, kdy s ním jako první vyrukoval britský Pocket Gamer, oficiálně hru Charles Cecil oznámil až letos na Gamescomu. V jaké fázi se tedy hra nalézá, když na ní Revolution Software pracuje již více než rok? Já na ní myslím více než rok. Poté, co Broken Sword slavil úspěch na iPhoneu, jsme se rozhodli udělat také verzi pro Android a pak ještě další verze, což nám dalo dost práce. Na druhou stranu jsem měl alespoň čas přemýšlet nad příběhem. V ostrém vývoji je hra přibližně 6 měsíců. Nikam se neženeme, nepracujeme pod žádným tlakem, který by nastal, kdybychom vyvíjeli ve standardním režimu pod rákoskou vydavatele a s pevně stanoveným datem vydání. Takže je to pro nás skutečná zábava, svým způsobem uvolnění. Kupa práce už je hotova a dozrál čas rozhodnout, jak bude
bude projekt financován dál, což je také důvod, proč jsme se rozhodli jít na Kickstarter. Charles Cecil se tak připojil k Timu Schaferovi, Jane Jamesonové nebo Chrisu Jonesovi, kteří se o svůj velký comeback pokoušejí prostřednictvím takzvaného crowdfundingu. Není ale už ona prvotní vlna nadšení pryč a nejsou nyní hráči mnohem opatrnější k tomu, do jakého projektu své finance investují? Možná, že jsme na Kickstarter mohli přijít, ale pro mě bylo důležité lidem ukázat, že ta hra už existuje, že je skutečná. A toho bychom o 2 až 3 měsíce dřív nebyli schopni. Spousta projektů na Kickstarteru dopadne katastrofálně špatně, to je bez diskuze. A pak ta bublina splaskne. Ale Broken Sword mezi zkrachovalé projekty patřit nebude, na to vemte jed. Všem jsme ukázali, jak kvalitně bude vypadat a já doufám, že se to lidem líbí, takže se na náš projekt snad budou dívat trochu odlišným pohledem. Všechny ostatní projekty jsou hodně spekulativní. Podívejte se třeba na Tima Schafera, ten řekl jen dejte mi peníze a já vám udělám adventuru. Konkrétně ho nesliboval vůbec nic. My oproti tomu říkáme jasně, jak naše hra bude vypadat a o čem bude. Broken Sword na Kickstarteru je vlastně jakási forma předobjednávky. Můžete si předobjednat digitální kopii, nebo pokud chcete hru ve velké kartonové krabici, zaplatíte o něco málo víc, pokud chcete přijít na naši závěrečnou house party, zaplatíte mnohem víc, ale na té základní úrovni si hru de facto jen předobjednáváte a tím nám dáváte prostředky k tomu, abychom ji dokončili. Revolution Software se tedy jednoznačně snaží navodit spojitost s prvním dílem série a nám nezbývá než doufat, že se jim to podaří. Podpořit jejich snahu můžete i vy, přestože Kickstarter kampaň již skončila. Na homepage vývojářů lze přispět přes PayPal a pomoci tak tvůrcům dosáhnout vyšších met. Na jejich vrcholu poblikává zelený semafor pro vývoj Beneath a Steel Sky 2. To už je ale hudba příliš daleké budoucnosti. Naše zraky míří k dubnu příštího roku, kdyby měla být The Serpent's Curse dokončena. Alespoň tedy podle slov často až přehnaně optimistického Charlesa Cecila. Důležité je, že pro mě bylo opravdovým potěšením hru napsat. Zatímco 3. a 4. díl jsme vyvíjeli pod velkým tlakem, nyní můžeme na hře pracovat naším vlastním tempem. Samozřejmě hru vyvíjíme, jak nejrychleji to jde, ale tentokrát mám možnost vývoj zastavit a nepustit dál, dokud nejsem s kvalitou bezvýhradně spokojen. Po celou dobu vývoje totiž spojujete jednotlivé kousky skládačky a když vám pak na konci několik chybí, je výsledek neuspokojivý. Já doufám, že tentokrát nám žádný kousek chybět nebude. Strávili jsme spoustu času přemýšlením nad tím, jak by měl příběh fungovat a postarali jsme se o to, aby vyústil v zajímavé a vzrušující vyvrcholení.